Vážené absolventky, vážení absolventi, vážení pedagogové, vážení a milí hosté, dovolte mi, abych vás srdečně přivítal na slavnostní promoci absolventů MBA studia Institutu CEMI ve velebných historických prostorách Terezianského sálu Břevnovského kláštera. Shodou okolností navíc připadá dnešní promoce na 7. dubna, což je v České republice oficiální významný den, označovaný jako Den vzdělanosti. Toto datum se totiž vztahuje ke vzniku listiny, již byla roku 1348 osvíceným panovníkem Karlem IV. Založena Univerzita Karlova. Je proto symbolické, že se dnes v tomto sále sešli lidé, pro něž není vzdělání jen prázdným pojmem. Sešli jste se zde vy, vážené absolventky a vážení absolventi, vy, kteří jste mohli čas, který jste věnovali prohlubování svých znalostí, věnovat práci, zábavě či své rodině, a nakonec jste se svou pílí dostali až sem. Za to vám patří velké uznání a také poděkování, že jste si pro tento krok vybrali právě Institut CEMI. Dovolte mi tuto řeč zakončit citátem již zmíněného panovníka Karla IV. Budete-li nenáviděti lakomství, poplyne vám bohatství. K němu však nepřikládejte srdcí svých, ale shromažďujte si poklady moudrosti, neboť v jejím vlastnictví jest mnoho panování. Věřím, že jste si jistě nějaké poklady moudrosti z tohoto studia odnesli, a přeji vám hodně dalších profesních i osobních úspěchů ve vašem životě. Děkuji vám za pozornost. Děkuji řediteli institutu panu magistru Štěpánu Mikovi za přednesení úvodní řeči a tímto ho žádám o oficiální udělení souhlasu se zahájením ceremoniálu promoce a předáváním diplomů absolventkám a absolventům MBA studia. Děkuji promotorce paní magistře Evě Mečířové za žádost o udělení souhlasu se zahájením ceremoniálu a tímto potvrzuji, že s jeho zahájením souhlasím. Prosím paní promotorku o přečtení slavnostního slibu. Děkuji panu řediteli za udělení souhlasu s promocí. Nyní si tedy prosím vyslechněme slavnostní studentský slib, který absolventi před převzetím diplomu stvrdí slovem slibuji a dotekem ceremoniální berly. Slibuji, že budu vědomosti získané studiem využívat ku prospěchu celé společnosti a v souladu s posláním institutu a jeho heslem Nemo nascitur sapiens, neboli nikdo nerodí se moudrým. Slibuji, že se budu vždy snažit dále profesně a odborně vzdělávat a rozvíjet své znalosti a schopnosti. Nyní žádám pana ředitele, aby se ujal slavnostního předávání diplomů. Paní Hana Blašková. Paní Emma Bošková. Paní magistra Hana Brodská. Paní primářka Andrea Bronsková. Pan
inženýr Zdeněk Buštík. Pan Sam Nelson David. Paní Andrea Dikasová. Pan inženýr Miloš Dvořák. Pan bakalář Ondřej Fischera. Pan doktor Josef Heger. Paní inženýrka Irena Hornová. Pan doktor Miroslav Kmeď. Paní doktorka Eva Konečná. Paní doktorka Vladimíra Kováčová. Pan inženýr Jiří Kropáč. Paní inženýrka Gabriela Kukalová. Pan doktor Petr Letavaj. Pan doktor Roman Michálek. Paní doktorka Tereza Pařilová. Paní bakalářka Tamara Rousková.
pan Ondřej Spodniak. Pan Lukáš Svoboda. Pan Radim Synek. Pan inženýr Stanislav Škop. Pan inženýr Petr Tomášek. Paní magistra Viktoria Tomašovičová. Paní magistra Dana Velimská. Nyní prosím zástupce pedagogického sboru, pana doktora Davida Anthony Procházku, o přednesení proslovu. Vážené absolventky, absolventi a vážení přítomní. Doba studií je úspěšně za vámi. Přijímáte nebo dále rozvíjíte svoji roli lídrů v naší společnosti. Vaše slova budou mít od dnešního dne o něco větší váhu. To ale také znamená, že byste měli o něco více přemýšlet, než je vyslovíte. Šlechtictví zavazuje, říká mi často můj učitel a mentor. Je to závazek dále rozvíjet své znalosti a schopnosti a být schopen nejen postavit dům a zajistit zajímavý život sobě a své rodině, ale také zaměstnávat, investovat do startupů i zajímavých studentských projektů, pomáhat těm, kteří v životě neměli takové štěstí, jako máte vy. Uvědomujte si, že v životě není nic trvalé, nemá hodnotu samo o sobě. Sdílejte svoje úspěchy a pomáhajte posouvat naši společnost dopředu. To je vaše role lídru. Děkuji. A nyní prosím zástupce absolventů, pana doktora Petra Letavaje, MBA, o přednesení absolventského projevu. Vážený pedagogický sbor, drahí spolužiaci, vážené dámy a páni. Dovolte mi, aby som sa vám prihovoril pri tejto slávnostnej príležitosti, ktorá bez pochyby predstavuje ďalší dôležitý medzník na našej životnej púti, a ním je úspešné ukončenie štúdia na Pražskom inštitúte CEMI. Už nie sme len študentami, ktorých jedinou povinnosťou je úspešne naplniť študijné ciele a študijné povinnosti, ale väčšina z nás zastáva dôležité pozície rodičov vo svojich rodinách a tiež dôležité a často časovo náročné pozície vo svojej práci. A práve preto je potom výsledok, ktorý sme dosiahli, oveľa cennejší, a to získanie manažerského titulu MBA či LLM. Netreba zabudnúť na to, že za týmto výsledkom
sa skrýva nielen naša náročná práca, školská práca, ale aj spolupráca našich najbližších, ktorí zastávali naše povinnosti v tej dobe, keď my sme študovali. Dovolte mi preto touto cestou sa poďakovať našim najbližším, našim manželkám a manželom, našim deťom a našim rodičom za ich trpezlivosť, pomoc a podporu, ale aj našim kolegom v práci, ktorí nám všemožne pomáhali zvládnuť naše študijné povinnosti bez väčších turbulencií. Rád by som sa poďakoval aj našim pedagógom za ich ľudský a chápavý prístup a hlavne za to, že pomáhajú naplňať zmysel fungovania spoločnosti umožňovaním celoživotného štúdia ľudí. Pevne verím, že vedomosti, ktoré sme získali štúdiom na tomto inštitúte, budú značným prínosom v našom kariérnom raste, a to nie len pre nás, ale predovšetkým pre spoločnosť a pre naše okolie, kde fungujeme, aby sa toto stávalo každý deň lepším a lepším, pretože to je, alebo to by malo byť podstata nášho života. Dovolte mi skončiť môj príhovor citáciou jedného českého velikána Jána Amosa Komenského, ktorý povedal: človek sa vtedy stáva človekom, keď sa vzdeláva. A táto citácia nech je nám povzbudením do našich ďalších, hoď aj veľkých, životných plánov. Ďakujem. Dnes nám na závěr slavnostního setkání zahrají tři příjemné dámy z Lanškrouna. Martina Bártová housle, Marie Minářová klavír varhany, Zuzana Mikulecká zpěv. Tímto oficiálně považuji slavnostní promoci za ukončenou a na závěr prosím všechny absolventky, absolventy a pedagogický sbor, aby se přesunuli do přijímacího salonku na slavnostní přípitek, který potrvá přibližně 15 minut. Děkuji.
všechno vám všem moc gratuluji a přeji vám hodně dalších profesních i osobních úspěchů. Připím na vás, na vaše zdraví. Zdraví.